Takže píše se rok 2023 a umělá inteligence neboli AI je na vzestupu. Začalo to tím, že jenom psala texty za lidi a teď už člověka nahrazuje v mnoha činnostech. No, já jsem rád, že spousta lidí už si uvědomuje, že to přestává být legrace, že člověk možná vytvořil něco, co nás ovlivní i negativně. Nevím, jestli umělá inteligenci za nás uplete pomlásku nebo nabarví vajíčka, nebo opravdu už tak sparchantíme, že nebudeme nic dělat. Hlavně mladí lidi už jsou líní přemýšlet, takže vědí, že všechno je na jedno zmáčknutí, že za ně někdo něco udělá, no a už se to hrabe i do umění, takže už pomalu video může být falešný, udělaný umělou inteligencí, obrazy, takže začíná to být dramatický. Jako kdyby tyhle holky, prosím vás, nikdy netrénovaly, jenom někde něco zmáčku, jako ten e-sport a už se vítězilo, jo, takže tohle mít v hlavě je hrozný, takže já jsem před tím blázincem utek do Nového Města na Moravě, do Vysočina arény a budu se podívat někam na opravdový sochy, který ještě neudělala umělá inteligence. A žádný podpůrný prostředky, nebo vám to rozhodí koordinaci. Takže po Velikonocích žádný zelený pivo, dejte si radši zelený džus a žádný ty návykové látky.